Ježiši Maria. Kolo za 8000, co to vydrží? Nic. Haló! Haló! Den. Haló. Je to někdo? Snad zase někam nejedeš. Ale chci se podívat za město. Jestli narostou nějaký houby nebo tak. A proč? Stejně nikdy nic nenajdeš. Hele, opatrně, jo? Opatrně. Myslíš, že nevíme, proč se pořád někde touláš? Maminko, nechte toho. Místo toho? Aby vám sehnal byt, tak odsud pořád utíká. A proč? Protože tady žijeme všichni jako v králíkárně. A vůbec Bůh ví, kde se toulá. Ale mami... Prosím tě, jednou jsou to ryby, po druhý houby, po třetí mu doktor předepíše zdravotní projišťky. Fláká se. Místo toho, aby se v práci snažil, tak se fláká. Prosím tě, podívej se na sebe. Chlap jako hora a roznáší lidem dopisy. Při tvých schopnostech mohl s tebe být nejmín pošmistr. A pokud já vím, tak takový pošmistr má taky větší plat, že jo? Jenomže co je tobě do vlastní rodiny? Co pak ty bereš ohled na to moje nemocný srdce? Ty mě jednou doženeš k smrti. Babičko, ty už umřeš.
Maminko, aspoň před těma dětma. Já jsem vám to říkala. Teď já vám to říkám pořád. Kdybyste mi sehnali nějaký bydlení, třeba... No třeba něco i na venkově, tak máte ode mě pokoj. Co pak si myslíte, že já se bez vás neobejdu? Ježiš. Víte, kolik stojí takový byt ve městě? Nebo domek? Kdybych na to vzal peníze. Jo, no tak to se nedá, milý Norberte, nic dělat. Pak se tady u mě budete tlačit dál. Pořád a všichni. Tady děláte policajta? To jsem dělal kdysi. Teď tu dělám starostu. Co se děje? Stalo se neštěstí. Hrozný neštěstí. Ježišmarja. Teď? V noci? Tam kousek dál v tom domku. V tom opuštěném domku. Víte, ve kterým? Se oběsil člověk. Jo tak. A visí tam na špagátě s vyplazeným jazykem, co? Poslouchejte. To není legrace. On tam doopravdy visí. Sakra, chlape, proč jste tam les? Co jste tam měl co dělat? No, pršelo, tak jsem se chtěl schovat. No jo, ale to je vloupačka. Člověče, vy mě neslyšíte? Tam visí oběšenec. No jo, to je starý voráček.
dej mu pánbu věčnou slávu. Hodil si tam na půdě mašli. Jo, tak vy už to víte. No a volal jste někam? Doktora, policajty, faráře. Nekřičte mi tady. Nekřičte, nebo vzbudíte celou vesnici. Vonáček se oběsil už před 13 lety. Jo? A teď se tam při úplňku občas zjevuje. Proto v té chalupě nikdo nechce bydlet. Počkej, jak zjevuje? Jak zjevuje? Zjevuje. Já jsem toho nešťastníka viděl na vlastní oči. Jo. Přestaňte si dělat ze mě srandu a pojďte se přesvědčit. No jo, jo. Kvůli Voráčkovi se tam potáhnu teď v noci. Poslouchejte! Vy musíte jít ohledat místo činu. Tak. A navíc... Navíc mám pocit, že by se měl odříznout. Teda vy jste ale otravnej člověk, člověče. Že vy jste Pražák? Brňák. A víte co? Pojďte, dáme si kafe nebo a pak tam spolu vyrazíme. Tak co? No kde ho máte? To je naposledy, co přimhuřují oči. Jestli se starý Voráček chce zjevovat ještě 13 let po smrti, je to jeho soukromá záležitost. No jo. Nejhorší je, že my mu to v dnešní době nemůžeme zakázat. Ale na druhé straně nemůžeme dovolit, aby se z toho stalo veřejný divadlo. Počkejte, tak vy tvrdíte, že to je pravda, to, že se tady jenom zjevuje. No aby ne, to je hotová věc. Já na to mám svědků. A mladý Voráček to zbourat nechce. A takovou barabiznu s oběšeným dětkem na půdě, že nekoupí nikdo normální, to je jasný, ne? Abych se toho baráku už dávno zbavil. Ale víte, je tady jedna taková strašně podivná okolnost. No, jestli myslíte tu občasnou přítomnost vašeho ctěného pana otce, to mě ani v nejmenším nevadí. Ne.
No, tak jestli to myslíte vážně, tak to si plácne. Pojďte dál. Mm-hmm. A, pán se nám vrátil. Co to kolo? Ty, to je zase další vydání. Co pak máš peníze na zbyt, člověče? Prosím tě, kde jsi byl celou noc? Ahoj, tati. Nazdar, špunte. Zdravím vás, dámy. A prosím, abyste mě následovali. Obě dvě. Posaďte se. Posaďte se. Mám pro vás veliké překvapení. Maminko, vaším snem vždycky bylo mít malou, pěknou chaloupku v klidné lesnaté krajině, kam byste mohla jezdit na sobotu, neděli, no případně tam i bydlela. Vy jste mě vždycky měli za zlé, že se toulám. Jenomže já jsem hledal. Hledal a našel. Hm? Norbert, to myslíš vážně? Myslím, maminko. Myslím, že jsem našel domeček, po kterým jste celý život toužila. To bude balzám na to vaše nemocné srdíčko. Dobrou chuť, maminko. Hm?